Tak se měl na zmenu zpátky tu sůl.
a vy jste nepřišli a neodcházeli úplně z prázdnoty. Tak každá žena v tomto sále, každá maminka, každá babička, každá budoucí babička, každá holčička si odnese odsud kytičku. A ta, která ji nedostane od našeho pěveckého sboru, ta ji dostane tamhle, z té vázy a na vás čekají. Moc vám děkuji za dnešní koncert, za to, že jste přišli, protože bez obecenstva nemůžeme vystupovat. Přeji vám krásný zbytek večera. Thank you.